Tak zdarec lidi. Čau. Hlásíme se vám díky tomu, že vlastně zítra vyjíždíme do Brna na hokej, takže můžete očekávat takové video, ne že by to byl přímo trip, ale nějak to zakomponujeme vlastně za ramem. Nevím, jak bych to řekl, nějak to zakomponujeme vlastně do takového menšího tripu, no ale... Vlastně vám zdokumentujeme cestu na hokej do Brna, takže... Jasné, a potom vlastně z Brna, no a... Dneska jsme plánovali další cesty, co by měly být, takže Adame, co jsme naplánovali první, teďko by měly být. Takže máme v plánu jet vlakem vlastně do Budějovic, ještě nevíme kdy, to se dozvíte. Jedeme tam vlastně za cílem jít do lesa, vlastně do nějakého... Takový hororový les tam je, no. Takže to chystáme, potom by mělo být takové zajímavější trošičku trojmezí vlastně, kdybychom se měli dostat na hranici mezi Polskem, Slovenskem a Českem, takže bychom byli na třech místech najednou, to může být hodně zajímavé, na to se těším. Další by měla být asi Jihlava, nevím jestli to tak bude po pořadě, ale další bude Jihlava. Tam jsou vlastně zajímavé katakomby a asi zajdeme ještě do Zlobické, která je taky hodně hezká. Potom tam máme co a dáme ještě. Do Teplic vlastně? Ano, tak jo, Teplice ano, tam je vlastně propast, Teplice nad Bečvou to jsou, jo, Teplice nad Bečvou. Tam vlastně propast a jeskyně a nakonec někdy potom... A nakonec potom... bychom vlastně měli jet na vodní nádrž do Kružberka. No, na Kružberk a tohle je zatím asi takový předběžný plán, co by mělo být vlastně, no. Ještě abychom vám přiblížili, co budeme vlastně tvořit teďka, když jsme se už dali dokupy. Budou to samozřejmě videa z cest, tak jak jste viděli první video, snad to určitě mělo takový ještě, takový bych řekl, menší úspěch, ale snad se to bude zvedat, pak bychom měli, Adame, co dál dělat. Měli bychom přidávat na náš Facebook vlastně menší vlogy vždycky před tím výletem, měli bychom vás seznámit, kde jedeme, co můžete očekávat a podobně, takže určitě zajímavé to bude. No a budeme to asi doplňovat ještě o takové ty videa, co jste viděli včera, jak já jsem tu větu měl, jsem takže takhle, když budeme za Adamem spolu, bude něco zajímavého, foťák budeme mít pořád u sebe. Takže... Určitě bude furt co k vidění, takže... Přesně, takže se máte na co těšit. Ano, je to tak, takže... Super, těšte se na zítra, no zítra to video nebude, bude asi během neděle a přesně tak. Hezký večer, čárec. Čau.